energie. No a i kdybyste stěží hledal... proč tohle vypadá víc Minecraftově, než ten Jack Black v tom filmovém traileru? Tohle je metla v moment, kdy někdo v místnosti zmíní, že příště točíme s Alim. Přátelé, dropnulo video, na který se musíme podívat, od Huňáče, konkrétně jeho extra channel. Jmenuje se Hlupák, kterému se směje celý internet. Jsi to ty? Dobré, čete, ok, je to o anglickým tvůrci, aby tady byl Kajsenat, ok? Je to náš oblíbený, již dávno zapomenutý, ale kdysi absolutně mega global streamer, Ninja. But I'm 90% sure the word fell off was created after your career. Slovo fell off, spojení s fell off bylo vynalezeno po tvojí kariéře, Ninju. LOL. Ninju jsme tady za těch 5-6 let od té doby, co vyletěl na Fortniteu, řešili hodněkrát. Bylo to extrémně řešený, když byl Mixer, což bylo poprvé, kdy se vlastně za mojí streamerské éry řešili přechody streamerů a řešil se tady už u nějakých svých jako to. Potom samozřejmě, že jeho žena je otravná a spoustu další, ale dal nám i pár dobrých momentů, pár dobrých joků, pár nějakých mímů, meltdownů a samozřejmě legendary tweet. Právě mi moje topless žena donesla sandwich, o který jsem si neřekl, zatímco jsem soloval na League of Legends botlinku 2v1. A jak jde tvůj den, losere? Jo, Ninja v poslední dobou dostává bídu. Pokud nesledujete zahraniční tvorbu, tak vás tohle pravděpodobně myslo. Každopádně tenhle člověk se poslední dobou chová jako ublížený budič k ničemu a strhává na sebe negativní pozornost nejen od diváků, ale i od ostatních streamerů. Nejde přesně o to, jak se chová na streamu, ale o to, co říká. Jak se vyjadřuje k ostatním streamerům, kteří jsou momentálně populárnější než oni, nebo minimálně jsou na vzestupu. Ale ještě než se na to vrhneme, pokud mě neznáte, moje jméno je Huňáč a skoro každý den na tomto kanále vydávám ty nejzajímavější věci ze světa internetu. Tak tam dej odběr ze zvonečky. Je hospoda? Ta prdel pozná středověk. Brý den, šéfe. On streamuje z hospody. Hail to the king, baby. To je absolutně nejvíc vlastenecký streamer, jakýho jsem viděl. Ne, má doma bar. No dobře, ale vypadá jak hospoda, doslova vypadá jako, že tam je výčep. Pane bože, národní obrození začalo. Matě neunikne žádný další video. Pojďme na to. Pokud nevíte, kdo to Ninja je, tak to ve své chvíli byl největší streamer na Twitchi. Ve Fortnite éře, když byl Fortnite na svém vrcholu, tak průměrnoval na Twitchi 125 000 diváků. Už léta dozadu. Ničil tam naprosto rekordy streamingu, ať už právě za průměrný diváky, za nejvíc diváků na Twitchi, nejvíc subů na Twitchi a tak dále. Prostě byl na koni. Všichni k němu zhlíželi, byl vážně dobrý hráč a právě i z toho důvodu ho lidi sledovali. Já bych opravdu dal do... Je tu všichni k němu vzhlíželi, možná všichni Fortniteáci v té době, ale pro mě už jako v tom 2017, 2018, 2019 Ninja nikdy nebyl pro můj vkus, pro můj styl, dobrý streamer. Dobrý hráč určitě, ne dobrý streamer. Byl nezábavný, nebavil se s chatem, soustředil se jenom na hru, byl absolutně konstantní prostě akorát egotripy, otravný hlas. Jo, že reálně už v té době Forsen chatů, soda popinů, Tylerů. Ne. Chtěli v týře být lepší a Ninja v stream bylo místo, kam zajít, pokud jste chtěli zjistit, jak tu hru trochu lépe hrát. To se oneslo i obrovský kolaborace, jako například to, když Ninja hrál s Drakem. Jeden z největších a nejlegendárnějších. Tím bych se jako už dneska moc nechlubil, ale... Ninja hrál s Drakem Fortnite. Prostě to bylo šílený, nemyslitelný v té době. So how long have you been playing Fortnite or been a fan? V jednu chvíli byl prostě na vrcholu tohohle tvůrčího světa, až do té doby, kdy prostě nebyl. A v momentální chvíli, tak kdy rapidně upadlo, už jenom z toho důvodu, že spousta lidí přestálo hrát Fortnite, nebo i jelikož prostě tady jsou zajímavější streameři, tak teďka místo toho, aby dal respekt těhle úspěšnějším a... On upadl, protože vyloženě nic nedělal. On do sam měsíc hrál Final Fantasy, nějaký super starý. On na to úplně neudělal vůbec nic zajímavého. Vyfrčil jenom na tom Fortniteu a pak ho nebavil už ani ten samotný Fortnite a neměl absolutně nic, neměl ani prostě ždibíček jakýhokoliv charakteru nebo jakýkoliv jináčí hry, která by byla zábavná.
a očividně pro diváky více zajímavým streamerům, tak se místo toho z něho stal prostě nechutný hater. První případ šílený nenávistně strany Ninja přišel, když dělal společný stream ještě s dalšíma dvěma streamerama a pustil se tam do stable Ronaldo. Also Ronaldo is like literally like 1/20th of our following and is completely irrelevant. So we should probably just keep opening games. I love Ronaldo. Ronaldo. Why you hate that? He tried to be an IRL streamer and failed miserably. Zkuste hádat, jaký byl důvod, že tohle to všechno vůbec řekl. Ti, kteří hádali vůbec žádnej, tak gratuluju. Vyhráváte za týho bludišťáka. Ano, žádný. Ten důvod byl, že Ronaldo byl mnohem relevantnější už tu dobu. Se vůbec nehrotili, neměli spolu žádnou potyčku, prostě Ninja z ničeho nic řekl tenhle čistokrvný hejt. Úplně bezdůvodně, chtěl si do něj jenom rejpnout. Chtěl tady poukázat na to. Má peněz dost do konce života. A přesto, stejně jako Noč, je poslední minimálně 3 roky absolutně nesnesitelný, zhrzelej životem, konstantně ho něco a má otravnou ženu, která je snad ještě větší. Prostě o tom není, jo? Prostě opravdu to o tom není. Noč žije, no jasný. Jo? Jo, ale má prachy. Má. A ty vole, je z toho absolutně, já vyloženě ti garantuju, že by vyhodil všechny svoje prachy do jenom proto, aby měl znova ty vole 300k lidí na streamu a měl tu pozornost, jakou měl ty vole, když flosoval na Times Square. To, že on má víc followerů, že on je tady vlastně ve skutečnosti na koni, že má větší p***o jako on, už z tohohle klipu šlo cítit, že ho něco užírá. Jak kdyby ho užíral to, že někdo dává větší pozornost někomu jinému než jemu. Dokonce i Tim the Tatman, který vedle něj seděl, ho musel po pár větách uklidňovat a řekl mu, ať už Ronaldo, you're like a combination of clicks, like oh my god, I might be good at the game, and like myth, like you went to YouTube and what happened? You know what I mean? Like that's you okay. Right now. All right. What? I said what Shut I said. Shut up. You know what I mean though? No. We like Ronaldo. Stop. I'm a Ronaldo fan. Oh my like god. Ty. Tady se ukázal úplně v dobrém světle. Prostě poukázal na méně populárního streamera než on, aby si z něho mohl udělat srandu, nebo v té době byl ještě méně populární. Vtipný je na tom to, že se snažil druhý den omluvit a když zapal stream, tak to prostě házal na alkohol, že no, se jistě. To stýděl, že to trochu přehnal a chtěl říct vlastně, že má rád Stable Ronaldo, že sleduje jeho content už poměrně dlouho. Dude, about me roasting Ronaldo yesterday, bro, like, first off, I've watched his streams all the time, like, I was 100% just fucking around with him. I was obviously a little tippy canoe, might have taken it a little too far, but I've been watching Ronaldo's streams for years, including his IRL stuff that he's been doing. No, ale někteří lidi to nepřijali, ale hlavně to nepřijal Stable Ronaldo, který se k tomu potom vyjádřil. Yeah, and Tyler Richard Blevin, still to this day, I don't give a fuck if he said his sorry. If I ever, I'm not gonna say this on stream, but bro, I'm not fucking friends with you. I hope you don't think I like you. I will never fucking like you ever again. You could have 100,000 viewers, suck my... Tím asi chtěl poukázat na to, že ho nemůže v jeden den vyhejtit před 10,000 lidí a druhý den se prostě takhle chábě omluvit a myslet si, že mu to projde, že je všechno odpuštěno. Tam už hrála roli asi nějaká nesympatie, protože přece jenom alespoň se omluvil, ale pokud si myslíte, že tohle je všechno, tak není. Krásný, tomu se Aleši dostaneme. Ještě jsem chtěl totiž k tomu dodat to, že Ninja řekl o Stable Ronaldovi, že je relevantní streamer a že nikoho nezajímá. A momentálně je mnohem populárnější než on a má víc průměrných diváků, i když na streamu spí. A má víc průměrných diváků, i když na streamu spí. Jsme doma prostě, jsme doma. Musí. No rád bych řekl, že tím s tím Ninjovo bezdůvodný hejtění skončilo, ale tím s tím to právě naopak začalo. Ale takhle dopadlo hodně těch lidí, co jsou fixovaný na jednu hru. Speciálně třeba na Fortnite. Myth, který tady už byl zmíněný, ten Černoch. Super humble cápek, jo, a taky, on prostě on. Píkoval ty voje v jednu dobu, se řešilo, jestli je nejlepší Myth nebo Ninja. Pak přišel ještě ten T-Fuse, jo, ale fakt jednu dobu, jeden rok, on měl ty vole 100-200 tisíc cestě lidí, dělal obrovský vlogy, všechno tadyhle z toho. Teď, on když zapne stream na YouTube, on tam má 150 lidí live na YouTubeovém kanále I Am Myth, nebo Myth prostě, který má 4,5 milionů odběratelů. Absolutně crazy. Kdyby to bylo jenom o tom... Jo, ale prostě, ale ten opravdu jako tam je vidět, že on jako fakticky jako našel nějaký štěstí a to našel nějaký jako štěstí a nějaký jako způsob, nebo jako něco, co ho baví, víš, a že už jako ho to nějak on jako je opravdu happy, že vykešoval a to Ninja na druhou stranu.
No, nedělal bych o tom video. Prvý vyvrcholení přišlo až v moment, když Kais inscenoval, že má kolem sebe paparazzi a vyjadřuje se k tomu, jak ninja hejtí. Ale k tomu se teprve dostaneme. On se právě totiž od Stable Ronalda dostal až k tomu, že začal hejtit Kais Hinata. Člověk, no, který je pravděpodobně momentálně nejpopulárnější streamer na světě. Člověk, který na vrcholu podle mě právem, je to člověk, který na své streamy dává kus sám sebe. Spoustu kreativity a energie. No a i kdybyste stěží hledali... Proč tohle vypadá víc Minecraftově než ten Jack Black v tom filmovém traileru? Na Twitchi nikoho jako je Kai. Do těch streamů dává tolik přidaný hodnoty, jako je právě on. Ninja se očividně vždycky nejde způsob, jak někomu nedat kompliment. Dude, Mikey, bro, Kai's literally one of the biggest streamers in the world right now, if not the biggest streamer in the world. Well, Kai's pulling 30k right now because he's sleeping, dog. Every time he wakes up and he actually starts playing Elden Ring, he's pulling anywhere from 90 to 100k. He just puts in the work, bro. He does what I could have done if I just stayed home and streamed. Aha, fuck the old ninja. And didn't go to Mixer or anything like that. Proč prostě ninja nezůstal? Aha. Ne! 5 let zpátky, kámo, 5 let zpátky. Šel na Mixer a dostal za to 20 milionů dolarů za 5letou smlouvu, která skončila po 7 měsících a já dostal zaplaceno celý množství a vrátil se a měl mega comeback na Twitchi. Vokamo, on tady zní jak Michael Average, který prostě dekádu na Twitchi říká: ej, počuvaj, já, kdybych jsem chtěl, můžu být nejsabovanější na Twitchi, já znám všechny ty styly, mně se nechce zrovna, mně se nechce to dělat takhle cheap. Prostě 5 let poslouchat, ty vole, 5 let poslouchat, keby jsem chcel, můžu mít víc subs, ty vole, jak rest. Kagarelus. A mně se prostě nechce. Mně se nechce. Ještě jsem nezačal. Zůstanu u toho, že nikomu dá jednoduchý kompliment. Nikdo se na to ptá, dá se na to víc lidí, jo, chápu, je to otravný, a prostě říct, jo, ale dělá dobrou práci, přeje mu to, zaslouží si být na tom vrcholu. Ne, on to musí přidat to, že tohle se mohlo být já, kdybych ve své době nepřišel na Mixer, kdybych prostě zůstal doma a víc streamoval. To prostě odvrátí stranu od toho komplimentu a vrací se to prostě v takový pasivní agresi. To je nic, jak kdyby váš kamarád vyhrál nějakou medaili v soutěži a vy byste řekli, jo, jako dobrá práce, ale kdybych soudil, že já, tak vyhrál 2 medaile, možná i 3. Kamarády, má každý. Jo, jako prostě dobrý, ale ne až tak úplně docela, víš co. Prostě arrogantní chování, přijdeme jako obrečený děcko. Ten člověk, který dostane nějakých 20-30 milionů dolarů za to, že přišel právě z Twitche na Mixer ve svým píku. Chápu, jo, prostě Mixer zbankrotoval, kdo tam mít, ale ne tak úplně docela. Pokud náhodou nevíte, jak Mixer byla streamovací platforma od Microsoftu. Dávali do toho strašně moc peněz a platili 2-3 velký streamery, kterým dali desítky milionů dolarů, aby tam přišli a právě se snažili přitáhnout ty diváky, jo. V té době nad tím ty firmy přemýšlely takhle a nebyl to úplně chytrý marketingový tah. Právě proto taky zbankrotovala asi do 8 měsíců a ti streameři, kteří měli podepsanou asi, pokud se nepletu, 5letou exkluzivní smlouvu, tak si mohli vrátit zpátky na Twitch. Takže ty jsi tady dostal desítky milionů dolarů za 8 měsíců, i když jsi to měl původně na 5 let, vrátil se zpátky a ještě si tady stěžil, že jsi přišel o diváky. Nebo takhle to minimálně na mě působí, že... Já si. Poproti tomu, Shroud vzal 10 míčů, za 7 měsíců zkrachoval Twitch, přišel zpátky na Twitch, vzal exkluzivní smlouvu na Twitchi za další ty vole 100 tisíce a vyloženě má doteď stejný čísla, jako ty vole měl 5 let zpátky. Asi to nebude ty vole problém toho Mixeru 5 let zpátky, že jo? Že jo, pane Ninjík. Možná to bude ty vole tím, že si to jako prostě si rozhodl to, že seš neschopnej a vyloženě ty vole konstantně prostě nudnej a felofnul se. Tak to svádíš na nějaký rozhodnutí, který si ty vědomě udělal 5 let zpátky. Působí to na mě tak, jakože kdyby byl na Twitchi, tak prostě mohl dělat to, co Kai momentálně. Protože by k tomu měl ty prostředky, měl by k tomu ten počet diváků a ne, já si nemyslím, že to je demon s tím. On byl populární, protože byl dobrý ve Fortniteu. Byl ve správnou dobu na správném místě, jo. Proto tolik vyrostl. Právě jo. Proto i dostal tak skvělou nabídku za spoustu peněz. A pokud jo. Máte vytvořenou kariéru tady na jedné jediné hře, rostete a padáte s tou hodou. Já to znám ze svých zkušeností. Natáčel jsem minimálně 2 roky videa o CSku. Když popularita CSka stoupala, moje videa měly větší views. Šlo to do háje i moje views spadaly. Prostě tohle je ta cena, kterou zaplatíš, když se zaměřuješ jenom na jednu jedinou hru nebo se zaměřuješ na jedno jediný téma. Jasně, není to jenom tím. Ta scéna se nějak evoluovala, ten content se posunul. Očividně i jeho charakter. Tohle je reálně, kdyby Mazi brečel, že už prostě ty vole nikdy nebude mít 2-3k subů, protože 5 let zpátky hrál PUBG.
není zase tak zajímavý. Už jenom tohle, co si tady ukazujeme, je krásná známka toho, že prostě jeho charakter není úplně dobrý. Takže prostě spoustu lidí přestal zajímat a přestali chodit na jeho streamy. Furt průměrně nějaký 3000 diváků, což je prostě slušný, to je číslo, kam já se pravděpodobně nikdy nepodívám. To není slušný. Ale jako jasně, je to zahraniční content, ale chápem se, jo, takhle vypadaly prostě píku jeho čísla a... Tady... To není slušný. To prostě není slušný. Na frajera, který měl svoji bandanu v každém Walmartu v Americe. Na frajera, který flosoval na Times Square. Tohle by bylo slušný, kdyby byl jako PewDiePie a byl absolutně v důchodu a streamoval si ty vole prostě jen tak pro radost, hele přijdu si a jako teď si něco zahraju. Ale ne ty vole, on tohle to neudělal. Ten ninja, on by byl podle mě, on by byl happy, kdyby udělal něco podobného jako k Snapy. On prostě rozpoznal, hele, měl jsem obrovský pík, strašně jsem vykešoval a já chci zůstat v biznisu, ale nebaví mě sedět v místnosti, kde vím, že tam je jedna setina lidí, kteří se na mě dřív dívali po 5 letech, jo? Dělej nějakou manažerskou pozici, založ nějakou firmu, lítej prostě po světě na světový Fortnite akce a dělej tam prostě ty vole takový ten legacy event, jo, takový to, že ej, já jsem tady byl 5 let zpátky, tak my tě tady máme jako hosta, chápeš? Víš, že jako prostě tohle z toho by bylo něco, co by ho tyhle bavilo a podobně. Ale ne, prostě, on si místo toho stakne. On se stakne v té jedné místnosti a je triggered. Tady v té době byl na Mixeru a potom šlo rapidně dolů. Jasně, než tady prostě jako by Fortnite byl zase na vrcholu, nebo prostě se o to lidi zajímali. Připomínám, že tohle byla OG sezóna a šlo to zase potom postupně dolů. Ale chápám se, jo, furt tam mám prostě poměrně slušný čísla, ale jasně, už to není ten pík a je z toho očivně smutný. Ale není všem dům prostě konec. On místo toho, aby třeba spolupracoval s nějakýma content creatorama, jako právě s tím Dotatmanem a dalšíma lidma a prostě byl s něma za dobře, tak se rozhodl, že bude takhle pasivně agresivní. A lidi ho nebudou mít rádi. Fakt to nechápu. Ale jakoby tohle to není opět jako jediný klip, který jako o Kaiovi řekl, jo. Pojďme se podívat na to dál. Poměrně nedávno se událo, že Kai překonal Ninjův rekord v počtu diváků na streamu. No a vzhledem k tomu, že jste viděli ty předchozí klipy, tak asi už možná trochu tušíte, jakým způsobem Ninja odpověděl. Did Kai beat your most viewer record last night? Hayden, the highest viewer record on Twitch is 3.34 million. Should I just make that my title, bro? Am I supposed to be offended, guys? Just put it in sub mode, man. It's a matter of time. Mods! Mods! Oh, bro, am I supposed to be offended, guys? Just put it in sub mode, man. It's a matter of time. Guys, probably the biggest streamer in the world right now. American at least. Když to bude pokračovat, tak bych rád řekl, že na to nemusel ani odpovídat. Nebo na to mohu odpovědět jako něco ve stylu, jako jo, blahopřeju, přeju mu to, dělá dobrou práci. I've been live for 8 minutes. I've had hundreds of people tell me my record's been broken, right, guys? As of October 2023, first off, again, congratulations to Kai for beating. To je neuvěřitelný prostě. To fakt vypadá jak nějaký extra z Breaking Bad, který mu Jesse veze ty ve krystály, jo. Fakt to vypadá. Já to nechápu. Víš, já to nechápu. Proč on vůbec jde live? Bro, on má 30 milionů jenom za jediný deal. On doslova, ty vole, mohl sednout do soukromého tryskáče a jet, ty vole, letět se ženou do Benátek jenom na snídani a pak letět, ty vole, zpátky. A on místo toho si sedne a jde, ty vole, rozespalej, zapnout stream, kde už teď ví, že jo, ty lidi budou prostě... Nechápu to. My record was like, what, 640, something like that? As of October 2023, Twitch streamer iBuy holds the record for most concurrent viewers on a Twitch stream with 3.44 million. So, jo, jsou ty španělsky mluvící. Almost there, guys. We both just have to get 3.5 million viewers. No record got broken last night, except for mine. Když se vrátím... Except for mine! Což je ten jedinej, o kterém mu říkali. Hey Ninja, on překonal se tvůj rekord. Kámo, žádný rekord se nepřekonal, vole. Nepřekonal se, ve skutečnosti. Jedinej, co se překonal, je můj. Ninja překonal se tvůj rekord. Ještě k tomu, že jak říkal, že by mohl dělat něco podobného, tak ne, nemohl, protože jak říkám, byl dobrý ve Fortniteu a Kai může dělat prakticky cokoliv a bude tam mít prostě diváky, protože právě lidi... To je něco jako ty, když jsi měl breakdown, tak ti pak říkáme, proč to vůbec zapínáš, když máš na náladu. Jo, stoprocentně. Ten rozdíl je, že já nemám 30 milionů dolarů a nejsem zajištěný do konce celého života. Lidi se nedívají na základě té kreativity, na základě toho srdíčka, který do toho dává, nedívají se na ně kvůli tomu, že dobrý ve Fortniteu, ale okej, okay, whatever, tohle je irrelevantní v ten moment už, mohlo to buď odignorovat, což jako je těžký, když vám tam píše prostě stovky, možná tisíce lidí, že někdo pokořil váš rekord, opaku váš rekord, ale on se prostě rozhodl, že bude salty, že bude opět pasivně agresivní a odpoví na to pravděpodobně tím nejvíc nechutným způsobem prostě. Opět prostě tam je cítit ta pasivní agrese, jo. A na konci tam ještě řekl, že nebyl pokořený žádný rekord, až na ten jeho, což tím pádem
znamená, že byl pokořený rekord, právě ten jeho. Lidi mu tam psali, že pokořil jeho rekord, ne rekord na Twitchi, ne největší divácký rekord, ale jeho rekord. To je to, co prostě lidi zajímá, jak se k tomu vyjádří, a on se prostě vyjádřil fakt nejhůř, jak mohl. Lidi si chtěli jen tak jako šťouchnout, že tvůj rekord je pokořený, bráško. A to je takový ten klasický internetový troll, že jo, prostě. Lidi zajímá, jak na to jiný streamer zahrát, internetový troll. Nějakou show, že prostě ty schodí něco v jeho studiu, nebo prostě overreaktí, aby prostě nafarmil nějaký klipy, no tak tady jako... Jako jo, jako to je pravda, že vlastně jako tohle je úplně běžný, to jsou prostě ty view count friends, dono friends, jsou prostě většinou mladí kluci, většinou kluci, který no cap ještě nemakali, jo, nebo prostě bydlej u rodičů, ale strašně se fixují na to, jaký třeba ty máš ten den top dono. Jo, tady prostě frajer, který je schopný se mnou do krve hádat. Ty vole, Vojta, 6 hodin streamu a jenom 2K dono, moje máma má větší hodinovku. Já říkám, more, já jsem vyloženě tenhle týden podepsal největší smlouvu jako mojí kariéry. Jakože já jsem podepsal jako roční, ty vole, plat tvojí mámy prostě na následující měsíc, jo, chápeš mě? A to už jako nevidíš, víš, že to tam prostě není, ale tenhle frajer opravdu tím jako fakt žije, chápeš, prostě. Zatím ani ne dva. OK, dobré, chat! Pointa je, že prostě nikdo nemá rád view count friends, nikdo nemá rád view count kamarády, a chápu, že třeba Ninja je, já nevím, já ho nesleduju jako opravdu nějak aktivně, jo, fakt jako, nevím, proč bych si to dělal, ale třeba je v té pozici, nebo už v té části kariéry, kdy, hoši, pojďme si to říct, no, upřímně, já už nikdy nepíknu, já už nikdy nedám prostě větší rekordy, já už jsem vydělal totální hitovky a už nikdy v životě nebudu tak relevantní, jako jsem byl v roce 2017 až 2019, to se prostě nestane. Já tady chci chillovat s pár stovkama, s pár tisícima lidí, pokecat si o oblíbených hrách, to je celý. Prosím, s nikým mě, ty vole, nepoměřujte. Tak potom ty si jdeš zapnout nějakou chill hru a celý chat máš zaspamovaný tím, že někdo překonal tvůj 5 let starý rekord. Tak ti to jako jistě, hej, a co jako, vole, mě to jako, co na to mám jako říct, jo? Ale zase, když jsi takovejhle businessman, který opravdu má celou firmu, ty vole, celý PR tým, manželku v biznisu, všechno tohle, tak bys měl do té kameře umět říct, wow, to je crazy, po 5 letech, hej, gratuluju moc, ty vole, dobrý content, bro. A to je celý, a ignorovat to a hrát dál, chápeš? Takhle, protože ty moc dobře víš, ty prostě moc dobře víš, že ty lidi tě budou grillovat a že ta šance, že někdo bude klipat, že budeš salty a akorát, ty vole, to bude plivat na jakýkoliv tvůj odkaz, chápeš? Tam prostě je docela solidní. Čau, Vojtas, překonal si dnes počet Melicharových zubů. Udělal jsem to. Neožil. Actually jsem udělal tenhle rekord, baby. Ne furák máslo, ne nugát, ani marsipán, ne charamel, ne grilláč. Jejda, já k tomu zapomněla napsat zprávu. Já udělal zapomněla. Vidím ta slavý kupon. A k tomu je to top donorka. A jak si to oslavil? Další šokolátou. Wow. Ninja nafarmil klip, ale takový, který je prostě nechutnej, ty vole, nevím já. Mně přijde jak slidský ubrečenec ten Ninja v tenhle moment prostě. Mimochodem Kai na to zareagoval a nikdo se ani tak nějak jako nediví tý jeho reakci. Ta reakce byla v ten moment ještě poměrně dost klidu, byla asi nějak takhle. Je to holka, protože Heize the Life až zítra, classic, dobré, četeři. V tu chvíli se spavnul freeze, kámo, prostě freeze. Honzo, ukaž mi ty statistiky. Ah! 40% ženských divaček. Hail to the baby. Bro, here's the thing, right? Here's the thing with Ninja, bro. And this is the most respectful way possible, okay? I don't blame Ninja for being mad at like people coming in his chat and saying that and spamming that shit like that. You feel what I'm saying? Cause that could be pretty annoying. But it's just like certain shit he don't gotta say. You feel what I'm saying? Like, if you guys go back to the clips of every time where I broke a record or every time where I passed quote unquote Ninja, he's always backhanded complimenting me, bro. Kámo, prostě ten pocit, když ze všech lidí, Kai Senat, chápeš, Kai Senat, který vyloženě 12 hodin skáče jak Mončičák. Skáče jak Mončičák během prostě Radan boss fightu, chápeš, jo, prostě vyloženě dělá bordel jako tyvo, jo. Vyloženě prostě tam, jo, Fenom bude textnout jídlo, kompletně dveře, jo, všechno tady jasno. A dá normálně prostě actual klidnou odpověď, která dává smysl. Kde ještě mu dává nějaký suspension of disbelief a la
Hej, já chápu, jako, že to je otravný, já jako rozumím, že prostě to se může stát, jo, jo, ale jako podívejte se, že už je to několiká v řadě. Nic, chat, už jsem to zmínil, je čas se podívat na klasickou kompilaci. Pokaždé, co Fenum ukradl jídlo. Tohle je metla v momenty, někdo v místnosti zmíní, že příště točíme s Alim. Jako nejlepší je, ale jak to vždycky se, že ty kroky, absolutně nejlepší je ta část, jak si přibije ty dveře. Oh my god. Tohle je milý chár prostě ve svým kribu, když Metlovi řekl, že smlouvu si skladem nepodepíše. Come on, there's no way this, please work. Oh, so f***ing man, you lock the doors in this house? I'm so sorry. What's wrong with you? I'm sorry, bro. I am into this. To je minus dveře po každé. Jak si najal toho dvoumetrovýho bodyguarda do vlastního domu, aby mu furt nekrat to jídlo. Thank you, bro. He gotta go home though. Watch me go home. Hey, watch me. Thank you, bro. Wait, how the f*** did you do that, bro? I don't think if you guys notice and see the pattern, he's always like said like congrats to him, but this happened. Like, bro, you probably don't even have to address it when they spam some crazy. Chat, my mind's no sub only, just leave it alone, just keep it moving. No a potom z toho klipu by si každý rozumný člověk řekl, že OK, hele, dostal vyhlášeno tady prostě od největšího streamera, dostal pravděpodobně bídu od publika, od veřejnosti a prostě přestane se k němu vyjadřovat minimálně, nebo prostě jo, není to jeho starost, bude si řešit prostě svoje věci, svoji kariéru, svoje vydělení peníze z mixérů a nebude si stěžovat, že už není dál na vrcholu, nebude prostě odpovídat na ten z ty situace. No, jenže to se nestalo. Ninja opět zareagoval takovým tím salty pasivně agresivním způsobem. Jake is talking about all these Fortnite guys who are beating my. Pardon, jsou 4 ráno a tuhle pasáž nechci už překládat celou. Aj. Čemu už je ten housněv? Další rekord. Už vymýšlím, jakou na to řeknu. Přirovnám to k něčemu, co jsem já udělal 5 let zpátky a od té doby jsem to nebyl schopný replikovat. Minecraft all the way through on the hardest level in like 3 hours. Guys speed around like day 4. Yeah, bro, those guys, I mean, they're doing it for pure entertainment, bro. They're also, it's like very much like Tim the Tap Man in his Fall Guys thing where, you know, he was getting like hundreds of thousands of viewers because he couldn't get his first Fall Guys win. It's one of those that things where it's like, dude, you know, Kai's pulling anywhere from 250,000 to plus viewers playing this shit. It's like, dude, they don't want to win. Ty, kteří náhodou nechápou, já chápu, jakoby, co on dělá. On je v pozici, kdy mu tam chodí prostě mladí lidi z Twitche, který to ještě nezažili a prezentují mu to jako uéé, to ještě se nikdy nestalo a on prostě tam sedí a musí jako ten starý kmet, když to taky jistě, jak já, jistě, hoši, byli jste tady 2020, když tady byl Vávra, hoši, to jsou jako nice čísla, já bych jenom já připomněl, ty vole, že 2017 jsme hráli Resident Evil a chlastali s Radovanem, já bych jenom připomněl, že 2015, skoro dekádu zpátky, tlustej Karl, kdybyste viděli jeho klipy a jeho ty vole dosahy, tady ty vole na Twitchi, kam on by schramstnul doslovně 90% současných českých streamerů. Vyloženě jediný, koho by nesežral, jsem dnešní já a HiZ. Všichni ostatní v roce 2024 by si s nima 2015 Karlův kanál vytřel. Jo, jakože 9 let ty vole progresu. Nepřebije tyhle to, jak OP byl Karl, chápeš, ne? Takže jistě, a teď jakoby ty začneš být takhle šíleně prostě analytický, jakože jo, ty vole, a já si pamatuju, jak 5 let zpátky si dělal tohle a tohle vás šokuje, tak to si posledně, co my jsme dělali 5 let zpátky a ty vole, vy už jste zapomněli, jak se tadyhle stal ten rekord, vole, prostě vy tady, jo. Ale ty, když jsi jako streamer,
vždycky to bude, že zníš solty pasivně agresivně a že ti to tady prostě pálí, že to nejseš ty, vole, že už to nejseš ty, že už 5 let ty vole si nic podobného nedokázal ty, jo? Proto říkám, ten ninja by byl mnohem lepší, kdyby šel do nějaký analytický pozice, kdyby šel do nějaký social firmy, kdyby dělal nějakého kouče, kdyby, víš, on by mohl všechny tyhle věci, co zná o tom Twitchi, všechny ty situace on by hnedka viděl a mohl by radit někomu novýmu, kdo má ty vole ten novelty faktor, že je neokoukanej a je ty vole nová rising star. Ne, on místo toho bude rotovat ty vole na 3K divácích, chápeš mě? Tak Kai se Speedem poměrně Jirka Král ending, přesně. Společný stream, kde přesně. Strašně moc tvůrců prostě neumí odejít. Buď kvůli tomu, že nemůžou kvůli penězům, protože jediný další možnost, která tam prodě je, že by prostě dělali normální práci, nebo nemají takový jako prostě pasivní finance na to, aby to riskovali, což chápu. Ale že vlastně oni fakt jako neumějí odejít a neumějí si vybudovat nějakou třeba nějakou jinačí vlastně job nebo něco, co by je bavilo, nebo něco takového. Jo? To umění odejít, hele, neumějí to ani herci, neumějí to ani kapely. Stream do té doby, dokud nedohráli Minecraft Hardcore. Něco podobného teďka momentálně dělá tady v Česku Kapesník. No a jako vážně to nešlo, stáli fakt za prd, ale bylo to prostě funny. Lidi si to zbožňovali, lidi si to užívali, trolili to. Do posledního dechu si prostě užívali tu zábavu. Mimochodem trvalo jim to asi 105 hodin, prostě až tak špatní byli. A Ninja v tomhle klipu řekl, že prostě umírali na schvál. A vali tahali ty diváky, prostě umírali pro tu pozornost, pro tu zábavu a tak dále. Aby to mohli diváci udělat co nejzajímavější. A i když Ninja v tomhle klipu neřekl nic úplně ultra negativního, nebo neřekl nic ultra úplně špatně, ale minimálně to vypadá tak, že Ninja prostě nemá co pozitivního by řekl o Kaiovi. A očividně v sám sobě nemá něco vyřešeného. To je takový ten prostě hater, který vám do komentářů napíše úplně ten nesmyslný hate a s největší pravděpodobností sám není v životě spokojený prostě. Ale jako tohle... Já si myslím, že v Ninjovi se tenhle rok natočil film, jmenuje se Challengers. Je tam týpeček, co hraje tenis. Má obrovský billboard na paneláku. Je milionář, ve 30 je zajištěný do konce života a píchá Zendeju. Vyloženě prostě píchá Zendeju. On má absolutní životní pík, má všechno ty vole, co by kdo chtěl ty vole. Co nemá, je zápal a to, že teď ví, že tohle je jeho poslední rok, kdy ještě má nějakou fyzickou ty vole, prostě má reálně na to být dobrý a už je vidět, že slipuje a že už bude nová generace, který bude rychlejší, bude mít lepší reflexy a podobně. A on místo toho, aby se v klidu ve 30 zaměřil na to, že bude trenér, nebo ty vole, že hele, vychováváme dítě, vole, se Zendeu a tohle z toho, jo, všechno tady z toho, jo, prostě. On místo toho má z toho strašný mindrák a neví co s tím a v tu chvíli tam přijde ty vole jeho dlouhodobý rival, který má úplně holou prdel, nemá vůbec nic, ale má furt ten f***ing drive, rozumíš mi? Jo, ale tak Zendaya ho do toho tlačila, já si myslím, že Ninjova manželka je úplně stejná p***a, kdybych si měl typnout. To může být jednost nepříjemný, prostě máte tady jinýho poměrně populárního... Zendaya nic moc, to říkají lidi, co neviděli Challengers, to je tečka, končím tyto diskuzi. Streamera, který vás hejtí, aniž byste vy udělali něco špatně a lidi vás tím samozřejmě otravují, že jo? Takže není se čemu divit, že Kai odpověděl a odpověděl způsobem, který asi nikdo nečekal. Too, ninja. Every f***ing thing I do, you riding dick. Yeah, you. When I say f***, you say ninja. Ninja. Ninja! Takhle tohle to byla jedna z nejlepších odpovědí, kterou jsem kdy viděl. A jako Hitler. Jo, má takovouhle energii, udělá všechno tohle, ninjova nejvíc energická odpověď bude. Hej, tak to je crazy, kámo. Já přijetel zpátky s Timem, mi to připomíná něco, co jsme udělali. Loaduji každopádně další hru. Rozumíš mi? Ninja zkoušel dělat kouče a dopadlo to hrozně. Radil streamerům, jak být úspěšný a dal si to za paywall. Ty vole, ano jo vlastně. On měl tu Ninja Academy. Akademii úspěšného youtubera, jak Jarda Kovář. V podstatě jeho jediná rada byla, ať si nabarví hlavu na modro. Hail to the king, baby. Ještě, kámo, víš, jako, hele... Můj názor na Ninja je konzistentní celých 6-7 let, jo? 6-7 let. Ninja pro mě nikdy nebyl zábavný streamer, nebyl. Ninja byl streamer, který je extrémně dobrý ve hře, kde perfektně chytil start a peak té hry. Skvělý podnikatel, určitě.
dobrý tým okolo, 100%. Red Bull mu postavil stream místnost kompletně odlučněnou se záložníma generátorama, vlastní serverovnou, ty vole, prostě ve sklepě. On reálně měl, ty vole, měl normálně takovou streamerovnu, že když v celý čtvrti crashnul elektrický obvod, on mohl dál streamovat. Včetně internetu a včetně prostě všeho. Jo? Tohle mu postavili. V téhle z té místnosti. Během 2 měsíců seděl a vypadal, jak kdyby ho nebavil celý život. Extrém prostě, fakt extrém. To si myslím do správného místa. Jako jsou lidi naštvaný za to, že Akai takhle odpověděl, ne, ani omylem. Jak prostě často tady můžete šlapat na hada bosou nohou, aniž by se vám něco nestalo. Na mě to přišlo minimálně vtipný, je zajímavý, jakým způsobem se Ninja vždycky prostě vyjádřil. A jako já to na jednu stranu chápu, prostě pokud dostává takovýhle zpráv stovky, tisíce, tak je to otravný a prostě i v něm to může vyvolat emoci. Jednou dobře, možná to lidi pochopí, ale když to je prostě pokaždý, když na něco takového reaguje, tak prostě fakt jenom to poukazuje na to, že sám má nějaký blok, který nedokáže překonat. Zatím s tím způsobem se to snaží asi ventilovat. Nevím, napište do komentářů, co o tom myslíte. Tohle je pro dnešní video všechno, mějte se a zatím ahoj. Najmo, jakoby, najmo. Určitě, když teďko zadám do YouTube Ninja Drama nebo Ninja Fell Off, tak mi určitě nevyjede dalších 50 takových videí. Že jo? Že ne? Ty vole, každopádně, to je jako, to je masakr tohle z toho. Jako zas tak nic hroznýho, víš co, jako není to nějaký, jako nejsou to nějaký, já nevím, třeba minor allegations, jo, ale... Je to jako fakticky, to je smutný. Já prostě... Víš, že jako... Proč si prostě ty vole, ty absolutní milionáři, miliardáři, nebo... to bude trošku too close to home, čtvrt miliardáři prostě neužívají život. Přijde teďko Kai Cenat jako nejlepší streamer, který tu kdy byl? Ne. Určitě ne. Takhle, dělá nejšílenější sračky? Určitě. Jo, jako fakt ty streamy jsou zábavný, to jak ty vole tam dělal Radán na 10 hodin a měl tam reálnou jako prostě nějakou psychiatričku, co tam s ním se dělá, to jsem se ujebával smíchy. Ty challenge jsou crazy, ten hype je prostě fakt dobrý, jo, že má to, má prostě, opravdu to umí, fakt to jako umí. Já mám s ním problém, nebo ne problém, to je to, pro mě to nemůže být nejlepší streamer kvůli tomu charakteru. Víš, že prostě pro mě někdo, kdo jako 10 hodin furt jako řve do toho majku, automaticky není nejvtipnější. Mně už není 15, já se u toho uchechtnu, mně to přijde funny, ty jednotlivý klipy. Ale dívat se na to 10 hodin mě nebaví. Plus ty vole to samozřejmě, že celá ta černošská hood kultura mě, ke mně to nepromlouvá, sorry. To za druhý. A za třetí, ty vole, taky tam byly nějaký excesy, ale to, že tam prostě kryl svého kámoše, který tam ty vole jako prostě znásilnil holku během to na jeho baráku, on to moc dobře věděl a poradili, ať smaže všechny konverzace, než se to ohlašovalo po holdům, že jo. Bro, jako vlastně víš, to je takový... To je prostě... Vole, dej mi radši, fakticky dej mi radši Moon Moona, a.k.a. fotra, ty vole, prostě s dětskem, který ty vole tam má totálně top cake chat. Totální, absolutně vytlemený lidi, kteří tam konstantně ty vole jedou ty vole svoje vlastní vlastně pasty a on pustí Hitmana, on pustí vlastně Tony Hawka a jede strašný bomby, jo. U toho Kaje tam jako jo, on dělá šílenosti, ale ten chat je 10 hodin psaní dvojitýho V. Jo, jakože wow, super. Mně tam nefunguje ta komunita v kombinaci s tím streamerem. Pro mě určitě jo. Ale pro mě byl zábavnější ten Forcem v době, kdy se ještě teda snažil. Což teda by někdo mohl říct, že nebylo nikdy. Ale... Hail to the king, baby. Do dneška se pamatuju Moon Moona na jeho trolení ve Sniper Elite 5. Ty vole, když vyšel Sniper Elite 5 a on hrál ten multiplayer 2 týdny a trolil ty hráče, co jenom hráli single. To bylo co on tam udělal. Čau Vojtas, díky za tip na Cyberpunk za 440 korun, teda byla to krabicovka, musel jsem přes si město do obchodu. No a máš Cyberpunk za 400. Enjoy! Smarty má Gaming Days. Gay Days jsou... Podstřeme Dlaždice, mají tam pár her za lepší ceny, než kdy byly na streamu nebo PlayStation Storeu. No cap, na Steamu nebo PlayStation Storeu. Plus mají tam i Nintendo OLED za dobrou cenu a mají tam Smarty sestavy celý. Taigo Builds.
Streameři, co žijou v dementní time zóně, mě hrozně mrdají. No Američani, no, co streamou večer, to je Moon Moon. No, no. Hele, víš co, jako, to prostě syndrom toho, že jsi jako najev jedný hře, která pak, jako myth, I'm going to take a break. To má ještě docela dobrý views. Tady prostě streamer, který šel ze 165 tisíc diváků live na 50. Má to 4,8 mega views, před 9 měsíci na to vyšlo, on na to myslím, že i reaguje. Mají video, kde na to přímo reaguje. Jo, myth reaguje na streamer, který. Takže, a zase, 5 let zpátky, hrál s Ninjou, hrál s celé bytama, 165k lidí, ty vole, a on dneska zapne stream na YouTube na tomhle tom myth kanálu. Na tom, kde má 4,4,5 milionů odběratů, on tam má průměr třeba 100 až 200 lidí. A hraje hru. Jo? To je crazy, to je absolutně crazy. Spousta lidí vlastně u nás se jako mělo velký problém vymanit style z tohoto. Herdin byl vyloženě ten lolkař. Na české scéně ten lolkař. Jo? Ten lolkař. On streamoval v době, kdy Twitch ještě podle mě byl Justin TV, nebo měl ještě ten úplně mega starý hnusný overlay, že to vůbec nevypadalo jako Twitch. Hail to the king, jo? 3K, 4K lidí na lolko daily, jo, prostě. Opravdu ty lidi to žrali. Ta nevýhoda byla, že prostě on na takovýhle množství lidí měl třeba 400 subů. Protože to všechno prostě byli dětská adolescenti, ale ty vole, hej, takový byly prostě časy, jo. Když jsem pak přišel já nebo Karel, tak ty vole jsme ho přesabovali prostě super rychle, protože už tam byli jako nějaký starší lidi a nejenom lidi, kteří se 4 hodiny dívají na to, než uděláš chybu, než uděláš špatnou ultimátku a pak píšou Pavle, ty vole, myslím z toho jo? Ale Pavel už ho fakt sralo lolko a říká, ty vole, já to zkusím a šel udělat změnu. A šel na rok na Fortnite. No strašný, ale pak říká, ty vole, když Vojtovi jde variety a dalším streamerům jde variety, já zkusím variety a začal dělat variety. A jako někdy to fungovalo, ale u většiny releaseů to prostě bylo takový jako, nic moc, jo, prostě bylo vidět to, jo. A tak nakonec prostě se našel tady jako ve vole, v nějakým jako komentování a tohle, ale prostě jako opravdu, jak byl zacementovaný roky a ten absolutně největší prostě pík měl s tím lolkem, strašně ty vole těžko se to prostě dohání, strašně těžko se to mění vůbec jako, no. Takže, jak Mazi, že jo, Mazi, takhle, Mazi měl výhodu, že on začínal ty ve 2013, já ještě byl na střední a hrál prostě nový hry, co vyšly. Vyšla Lara, hrál to. Vyšel Bioshock Infinite, hrál to, jo, jel. Hail to the king, baby. Ale jako pak hrál vlastně 2 roky PUBG a taky prostě měl jako píky, ty lidi to bavilo, healování v zóně, rekord v sabech, jo, a pak ty prostě už jako, už myslím, že Mazi neměl nikdy už takový čísla jako PUBG, ale taky už nestreamuje jako hlavní zdroj příjmu rozhodně, protože jako točím s ním teďko, takže vím, kolik má natáčení a jako definitivně si nemůže stěžovat, jo, ale hrál kod 4, jistě to všechno. Spike, že jo, Spike prostě taky jako opravdu, hele, extrémně dobrý ve first person hráč, tak byl jako staknutý v té jedné hře a pak říká, tyhle, co s tím, že jo? Dobře, a co čeká Hearthstone? Dobrá, če. RTX? No jasný, jo, hele, RTX by byl docela vlastně dobrý příklad. RTX byl jako prostě zase Fortniteák, jednu dobu mu to opravdu jako fungovalo a tohlesto, ale pak bylo jako jasný, že tohlesto prostě umře, ta komunita 12 letech tu nebude zajímat nic jiného, co budeš dělat. Tak přišlo ještě naštěstí RP, přišel pík, RPčko, prostě bomba, vlastně i Pavel měl tu RP fázi, i ten Spike, ty vole, jako do této, vlastně, že ho má na RP, zase funguje prostě RP, všechno tohle, RTX, jo, double pumpa, jo. A pak vlastně jako buď je upadnutí do zapomnění jako ninja, změna na variety nebo něco, ale s tím, že už nikdy nebudeš mít podle mě takovej high, ale aspoň budeš happy, preděláš ty vole něco, kde jsou nějaký dospělí lidi, možná, nebo lidi, se kterými se dá bavit. No a nebo samozřejmě to jednoduchý tlačítko a sice gamba a prostě, hele, já už to mám docela v píči, ty vole, já hlavně musím jako protočit cash, jo. Jo, nebo samozřejmě ještě je tady možnost mega reakční bugalů. A teď jsem měl kvůli tomu, že je v tomhle nezodpovědný, nedokáže pravidelně streamovat. Jo, určitě, stopro. Tak to je podobný jak ten ninja. Do prdele, podívej se na Alkana, jak dlouho dělá Fortnite. Furt mu to jede, furt tam jsou lidi, furt má velký views, doslova staví barák jenom ze support creator cache. Ten ninja by mohl dělat to samý,
Ale ty vole, to bylo furt něco, furt výmluvy, furt hraní nějakých nudných sraček, ty vole, furt tohle, to mě posertám, komerční projekt tamhle, jo. Která varianta budeš ty, Vojto, třeba za 3 roky? No já mám výhodu, že já, vzhledem k tomu, že je září 2024, tak já mám teďko 12 let od prvního natočeného Let's Play na Borderlands 2. Příští rok vychází Borderlands 4. Takže u mě, já si myslím, čet, já od 4 let svýho života hraju singleplayerový videohry. Různých žánrů. A teďko mi bude za měsíc 28 a nenastal žádnej posun. Já jsem jak řezník, co se týče malejch... Dobře, ok, to je trošku edgy joke, ale chápeme se, jo, to je text. Takže u mě prostě nenastal žádnej ty vole posun. A já si nemyslím, že se stane, že bych se staknul na nějaký hře a streamoval jí prostě konstantně. Protože prostě, sorry, já v tomhle ohledu, budu myslet na to, hele, mě by prostě sralo, dobrý, jak já si tady jako hraju hru, kurva, ty vole, ve 30, chápeš? Já si tady hraju hru ve 30, svojí, protože vyšlo Kotko a já chci teďko hru jako rok v kuse hrát Kotko, super vole, a co můj stream vole, co prostě moje lidi, co moje spolupráce, všechno tady za 100, ty jsi tady taky, hlavně by mě to fakt jako nebavilo. Já dokážu hrát rok, nějaký Warzone, nějaký možná i to lolečko, ale rozhodně ne ty vole 8 hodin denně do prdele, to je na prostřelení lebky. Když mu bylo 5, měl jsem rád single player hry, teď je mi 28 a nenastal žádný posun, přesně tak. Jakože jdeš business už len, pověz to tak. X-Barney, já nechápu, jak je možný, že tady ještě nemáš permu, ty píšeš ty nejvíc autistický věci na českém Twitchi. Ví to Patrik, vím to já, reálně na každém českém Twitchi, do kterým seš, tě všichni buď mají zabanovanýho, anebo už prostě věděj, že seš autistický. Ty to děláš chytře, chytáš se trendu, až mi to někdy sere. Já jsem velký trendy zmrt. Proto teď jdeme hrát, moment. Jo, indie hru, která vyšla 2 měsíce zpátky a hráli 2 lidi na českém Twitchi. Proto mám TikTok. To jsem strašně ty vole velký Battle Royale streamer za posledních 5 let. Proto jsem skočil na Valorant okamžitě, jakmile padaly klíče. Čet, jako je tomu tak, no, je tomu tak. Doslova ty vole, můj jediný, moje jediný trendy fungují 12 let furt stejně, když vyjde nová hra. Já 12 let zpátky, když mi bylo 15, jo, když mi bylo 15, tak jsem seděl ty vole takhle v prváku na střední, nebo na konci základky a říkám si, ty vole, když vyjde nová hra, lidi většinou chtějí vidět tu novou hru. Podle mě by se na tom dal postavit biznis. Boom, bam, bam. What? A je rok 2024 a reálně to modus operandi je skoro stejný. Mě zajímá ta nová hra singleplayerová, jaká bude, chápeš mě? Mě zajímá, jaká bude. A vás, spoustu z vás zajímá, jaká bude. A takhle to funguje 12 let, jo. Vlastně můj absolutně největší skok do nějaký trendy kategorie bylo 6 let zpátky, když se zakládal Reddit. Nebo když byl Reddit a když se dělali pak samozřejmě reakce. To je jako vrchol, ale reakce, ty vole, to taky není moc jako úplně inovátorský trendy, chápeš mě? Nemyslím trendy hry, myslím hororovky, reakce na štětky a takový věci. Říkám, reakce jsou doslova 6-7 let stará věc na českém Twitchi. Reakce dělal Buckstrix v roce 2016, když byl ve Streamer Houseu s Herdinem a s Vedrym. Ano. Takhle starý. Jestli teď napíšeš otazník, ani nevíš, kdy to bylo, tak vůbec nepíš o tom, co je trendy. Jo? A co se týče hororovek? To je trendy. To je pro mě trendy nová věc. Co je tohle? Šéfe, co je tohle, prosím tě? Zdravím vás u novějšího přírůstku do Slendří herní knihy. Co je tohle? What's this motherfucker? Co je tohle? Hovdičky. Co je tohle? Nejsi. Prosím. Chápeš mě, ty vole, jakoby...
víš, že jako říct mi, kámo, ty vole, Vojta, snad no, jako bys taky docela trendy zmrt. Jako jo, no, v roce 2013. Rozumíš mi? Takže představ si, že tenhle rok by měl obrovský comeback metal a ty by si začal psát Metallice. Co a cringe, kámo? James, je docela cringe? Co cringe? No to je docela cringe. Jako naskočí takhle trapně na ten metalový trend. Kámo, ale my jsme první album vydali v 80. Drž píču, Jamesy. Tenhle ten rok dělají všichni metal a ty vole, ses prostě musel přihrát polívčičku, viď? No jo, hajzle, jo, chápeš, ne? Ty byl trendsetter, já jsem nebyl trendsetter, ty vole, v téhle době začínal Gogo, PewDiePie, Markiplier a ty hororovky byly absolutní banger na střední a na základce, všichni čuměli na hororový let's play. Tak jsem prostě začal dělat, protože mě to zajímalo. Protože mě zajímaly ty hry, protože jsem si to chtěl zahrát a vyzkoušet to, víš? A to funguje doteď. Já teď mám rád horory a nejenom jako ty vole hry, ale i filmy. Kamo, já vyloženě každý ty vole čtvrtý stream, já skončím stream a jdu se podívat na nějaký hororový slasher z 80. let, který natočili ty vole za 250 tisíc dolarů ty vole u rodičů někde v garáži. A jsem zpátky u Čeky, jo. Chápeš, ne? Co to meleš, Metallica je pop? Je tomu tak. Actually, če? Do IT. Je čas jít na level 11. Booming industry. S nejlepší výbavou na chodidla. Oni mají ty zvuky. Co bylo za zvuk? Ty jsi to Jerry, Toma Jerry, S efekty.